to jste se tady zadevně. Můžeme si týkat? Nikolku, jak se budeš? Nikolka, jo, já jsem ale všechno. Já vidím blbý, to já jsem úplně sloutový. Nikolko, máš ráda kluzovská tomá? Jo? Nevadí, že to mám pro tebe kluzovská provozu? Tak, dobře. Nikolko, prosím tě, zkontroluj, jestli ten provázek je v pořádku. Natáhni ho přesně uprostřed, teďka takhle. Jo, zkontroluj to dobře. Tak ještě tady mám nůžky. Zkontrolujeme, jo, kropí takhle. Jsou ostrý? Jo. Jsou ostrý, opravdu jsem je netupil, spíš ostřil. Nikolko, prosím tě, roztáhni ten provázek teďka přesně uprostřed a stoupni si až takhle dál k tomu odložení, takhle tak. No ne, takhle to maličko ještě roztáhni, tak. A já ty nůžky jenom takhle rozevřu, Nikčo, jo. A hodím ty nůžky takhle proti Nikče a oni budou rotovat. Až u toho provázku se zastaví a udělají cvak. To neuvěřitelně, ale my ten provázek dokonce přestříhneme přesně uprostřed. Nikčo, dej si to vejš před oči, jak na to lidi. Jo? Takže raz, dva, tři, teď! Já jsem tě jenom zkoušel, jsi velmi odvážná teďka. Ne, pojď celka za mnou, prosím tě, Nikčo, ne. To takovýhle pokusy dělat nebude, jo? Ale vem si ty nůžky do ruky. My budeme stříhat, ale nejdřív, protože máme ty konce rozstřepený, prosím tě, ustříhni takhle ty dva konce. Tak jeden konec pryč, druhý konec pryč. Máme pro vás bez konců, že jo? Teďka. No, ty jsme je ustříhli, jsou na zemi ty dva konce, takže máme pro vás bez konců. Máte pravdu, to je optický klam, dobře. Tak, tady máme dva konce, tady něco máme prostředek, je to tak. Když to přiložím na půl, prostředek je nahoře, tady jsou ty dva konce, tady je teď co? Ne, žádný další. Prostředek je jenom jeden. Nahoře. Tady, ano, čtvrtky, anebo třeba smyčky toho provázku, že jo, teďka. Já ti to říkám, protože potřebuji, abys ten provázek přestříhla opravdu přesně uprostřed. Ano, tak přesně uprostřed. Tak, perfektní, hoď to na zem, pak si to po sobě uklidíš, jo? Tak, Nikčo, takže přestříhnost to. Tak, perfektní, takže teď to máme přesně na... Dobře, no, víte co, to jsme tady byli do nekonečna. Když máme dva provazy, skoro stejně dlouhé, tak já vás naučím, jak je zase kouzelně spojit dohromady. To vezmete konec A, dáte k konci B. Konec C dáte ke konci D, první smyčku jenom takhle vezmu, přehodím, jo? Druhou smyčku přehodím, stíháte to sledovat? Jo. Jo? Nikčo, foukni, kouzelně, teďka, skvělý, a podívejte se, a pro vás je, už je zase celý. Tak, stačili jste si to všechno? Jo. Nikčo, ty to nechápeš? Takže všichni už... Počkej, Nikčo. Všichni už to pochopili, že Nikčo, ne? No dobře, tak to uděláme ještě, kvůli Nikče a pro vás taky, to uděláme ještě jednou a pomalec, jo? Teda. Takže Nikčo, prosím tě, přestříhni to přesně uprostřed. Tak, tady máme jeden konec, druhý konec. Nikčo, ano, chytáš správně tu ruku, prosím tě, ale teďka chytni to tady takhle zvrchu obráceně, jo? Počkej, prosím tě, ještě to naměřím, jo, teď je to tady přesně, tak tady, vem ty nůžky a sestříhni to tam, takhle, jak to tam máš, prosím tě, pomaličku stříhni. No dobře, no, to nebylo hodně hezký, no, hoď to na zem, dobře. Tak ještě jednou, to jsi dělal, takový graci, já. Dobře, tak, dáme se ještě jednou na půl. Provazek, potom to zase postavíte. No, dobře, dobře. Tak, Nikčo, přestříhni to přesně uprostřed. Znáš nějaký kouzelní zaříkavadlo? A braka, da braka, a to zvládnete všichni, uzel, že jo? Super. Super. Takhle to není kouzlo, že? Dobře, máte pravdu, uzel nestačí, ale aby to bylo větší kouzlo, tak my ten provázek přestříhneme ještě jednou, aby jsme se Nikčo nezdržovali, teďka já už tady dopředu měl muzik, prosím tě, mezi těma palcema takhle těsně za tím uzlem, opatrně na ty palce, tak. Takže máme dvakrát přestřížený provaz. Aby to bylo ještě větší kouzlo, tak nějaká sranda, víš co, teďka. Tak to přestříhneme ještě jednou. Tak.
Au! Jo, to byl nehod, jenom. Dobrý, píšo, pořádku. Tak, mužku už nepotřebuje vrčí, jo. Prosím tě, ty dáme pryč. Teď už přijde to vyvrcholí. To kůzla, jo. Stopni si semka takhle dopředu. Já tě opročím ze zadu, protože před tebou natáhnu ten provázek. Ty pak foukneš na ty uzlíky, oni zmizí. Chceš pro? Zkusíme to, jo? Tak pozor. Tak já jdu ze zadu. Vezmu si ten provázek, Mikčo. Jo, tady jo, jo. Tak, promiň. Nevadí, že jsem takhle blízko, Mikčo? Takhle spocený jsem měl zádek, že jo? To máte. Nemáš tady přítele, doufám. Pak si to vyřídíš tak s paní vedoucí, tak se nemůžu, jo? Já dám jenom svoji práci. No. Tak, Nikčo, až řeknu teď, tak prosím tě, pusinkou musíš zblízka fouknout na ty uzlíky, jo? No, na to myslení, jo? A oni pak mizí, tak připrav se, Nikčo. Já jsem tak nepojděla dopředu, že si se to odpolím, tak spadnu. Ale říkáte, že tak vybudu pro vás, jo? Neboj. Tak, teď, jo? Ať jo. Ať jo. Člověk, představím si, že tady to máš takhle, jo. A ti to dám teda blíž, jo, malička. Tak ještě jednou foukni. Zmizeli. Nikčo zůstalo. Smadlo foukla. To to není žádný kouko. Ale já už jsem si kouzlo prožil teďka, ale počkejte. Nikčo, chytni to tady, prosím tě. Zmeni to, víš. Foukni ještě jednou na ten vzlik. Počkej, já ti ho dám blíž, co? Tak to to prý. Počkej, pust ten provázek, foukni ještě na ten uzlík, tak chytni uzlík, zatáhni za něj, šup, a podívejte se, pro vás už je zase celý, velký potlesk pro Nikču, Nikčo, to si nej, tak, jo, to si to necháš všechno na památku, no to je hezký teda, tak Nikčo, já ti moc děkuju, jsi skvělá, tak, to jsem musel uklízet, já jsem si dělal takovou legraci, ale, jsi moc hodná, tak,